V dnešním úhlu pohledu jsme se starostou Miroslavem Krčilem hovořili o hospodaření města v roce 2020. Můžete vyzdvihnout některý podstatný bod zasedání zastupitelstva? Tak tím nejpodstatnějším bylo projednání a schválení účetní závěrky města za rok 2020. To je vždycky důležité, aby zastupitelstvo posvětilo to hospodaření města. A stejně tak samotné hospodaření města bylo uzavřeno také na tomto jednání. Takže jsme vlastně v podstatě v tuto chvíli už máme i jaksi administrativně celý rok 2020 uzavřen. Projednal to finanční výbor, doporučil ke schválení. Takže všechny tyto kroky jsme provedli a myslím si, že to byl jeden z nejdůležitějších bodů teď jednání zastupitelstva. Byly v tom nějaké zapeklitosti? Já myslím, že zcela ne, my samozřejmě se musíme vyrovnávat s těmi dopady covidu nebo té pandemie, rozvolňování, nerozvolňování, všechna ta opatření, která byla, tak ten rok určitě nebyl jednoduchý z tohle toho pohledu, ale já jsem velmi rád, že se nám podařilo udržet investice, což osobně považuji za naprosto klíčové, aby obce a města i v téhleté době udrželi investice, abychom pomohli nastartovat ekonomiku. A to si myslím, že je takový nejdůležitější vzkaz vůbec i pro ty roky příští. My se na jedné straně samozřejmě chováme opatrně, nejsme žádný rozhazovační, ale zase na druhou stranu tu dynamiku investic se snažíme udržet, protože pro město to je jedině dobře a myslíme si, že investice typu nové parcely na Drachtinách, sportovní hala, ale i další zase opravy komunikací, tak to jsou investice, které se do budoucna městu vrátí a na kterých potom může město do budoucna stavět.